Jsou to jatka. Pálí to jak čert. Je to vynikající věc. Ale pálí to jak čert. A myslím si, že to je. Já říkám, že to nepálí. Já si myslím, že když se podívám na moje oči, to už mluví za vše, jak tečou sami. Takhle to teče. Takže to přátelé vypadá po půl minutě. Po ochutnání. Ano, to je ono. Už troubějí. Už troubějí a hodně to nabíhá a furt to nabíhá, stále to nabíhá. No tak vždycky jako... Ano. Dáte si ještě kusí? Ano, to je ono. Co to je? Tohle vidím do armády pro 200 lidí. Ještě jsem se ty oči neotřil, jo. Furt to teče. A jsi v pohodě. Ale tady kolega. Ty vole, co to je, kurva. Kapel, jak kurva. Hej, to už víc. Já jsem úplně dezorientovaný. Já jsem mu ta hlava z toho. Tak se rozepníte. Ty vyhraješ facebookový video. No, jo, brdá si. Dobrý. Je to dobrý. Je to dobrý. Je to vynikající. Doporučuji všem, kdo mají rádi extrém. Co to je? Je paluší, jo. Lakfuší, to znám velice dobře. A co se... Když to zapijí, tam je vodovod. Ten hůl po mně, tak tady mám všechno. No, tak takhle tady žijem. A tebe to moc nebálí, víš, vládě. Ne. Kolega tam dělá Kristýnu huby jenom. Já jsem tvrdý, já to zase vydržím takhle jako, že prostě jedu, jo. Ty vole, co to je? Je to dobrý? Ty vole. Ještě se zeptám, technická otázka. Víš, proč se to jmenuje Sairide? Ty vole, to pálí jak hovado. Už to je lepší. Už to je lepší. Tak, teď se tě zeptám ještě jednou. Víš, proč se to jmenuje Sairide? No, hovadina! Ježiši, prasečnou hnízdo. Furt to pálí. Já nemůžu na to říct nic. Je to svinstvo? Svinstvo jako prase. Už to je... Už to upadá, ale... Jsi urvu jazyk snad. To není možný. To není možný. Jsi dobrý. Seru na to, seru na to. Už v životě žrát nebudu. Tohle asi, ne. Už si nedá. Asi nedá už nikdy. Ty vole, ty zajít a půjdu vysrat, než pojím do Hradce. Zajít, když se půjdu vysrat, vole, jak si... Zašpuntuji. Nebude pálit tvojí fůk jako hovado. Hehehehe. Nebude si tady. Už to upadá.